Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Zlatého kartopádu. Zlatý kartopád, a to jsou mé stejnojmenné karty, ze kterých pro vás tady teď vykládám a je to o hledání zlaté střední cesty. To hledání zlaté střední cesty není ani tak o tom, že bychom potřebovali nějakou informaci, která by nám otevřela dveře, spíš jakože potřebujeme informaci, která nám srovná naše energie. Můžeme si to představit tak, že když je naše ego přifouklé, tak zlatý kartopád je pak pomyslným špendlíkem, který nám to ego trošičku sníží nebo sníží jeho vliv. A pokud je příliš slabé, tak si ho můžeme představit jako takovou plynovou bombičku, která ho zase trošičku přifoukne, aby jsme třeba byli schopni stanovit si nějaké hranice. Takže podle toho, co je potřeba, ty karty zlatého kartopádu tak nějak dělají. A může se nám to líbit a taky nemusí, ale každá reakce je v pořádku, tak buďte jenom ve spojení sami se sebou, uvidíte, jak to s váma bude cvičit, nebo ne. Leslie to tady cvičí i se mnou, že to znáte. Tak já si tady ty kartičky zamíchám. A jednu si vytáhneme a uvidíme. Uvidíme. Ta se obrátila. Tak se na ní pojďme podívat. Okolí nevěří, že nevíš. Jsi na začátku. Musíš pozbírat víc zkušeností. To může trvat rok, dva. To je doba, jak dlouho ještě musíš počkat? Měsíc? Za měsíc ani jabloň nerodí. Tady se zdá, že i kdybyste svému okolí chtěli skutečně otevřít oči, že nemáte tuto schopnost a nemáte toto vzdělání, nemáte potřebné zkušenosti, tak z nějakého důvodu to okolí potřebuje věřit tomu, že máte. A vy, i kdybyste jim tam strčili takhle mezi oči párátka, aby se jim ty oči nezavíraly, tak to nepomůže, že ty párátka se zlomí. Okolí nevěří, že nevíš. Takže co s tím, když okolí nevěří, že nevíte? Jsi na začátku, musíš pozbírat víc zkušeností. Takže to není o tom, že bychom měli utíct, že bychom měli vystoupit z toho, z té hry, které na nás okolí ušilo. Nám to dává možnost se něčemu naučit. Tak jo, tak nevěří, že to neumím, dostávají potvrzení, že to umím, tak já využiju ten čas k tomu, abych se to naučil. No a teď to může trvat rok, dva, prostě nějakou delší dobu. A já do toho mám dát všechnu svoji energii, úsilí, poctivost, píly. Všechno to tam mám vložit, protože já z toho potom později budu mít benefity. Okolí možná také. I když okolí možná později zjistí, že jste ne úplně všechno věděli, ale později bych a oni ti informaci dostali, takže to je o tom, že sami se rozhodli pro tuto variantu. Měsíc za měsíc ani jabloň nerodí. A stačí, když ze sebe stáhneme takové to očekávání, že já sám pro sebe musím být expertem během jednoho měsíce. Tedy když to říkám, tak se mi tady vybavuje zkušenost, když jsem dělal filmový skript na celovečerním filmu a bylo tam podobné jako nastavení, akorát, že okolí zjistilo velmi záhy, že nic neumím, musel jsem se to všechno naučit velmi rychle. Tak tady je to naopak, okolí nevěří, že to neumíte, dávají vám plnou důvěru a vy sami máte nad sebou potom ten bič. Tak já se ještě na to naladím. Co ještě tady z toho můžeme vyzobat pro sebe?
Otázka je, proč ještě vlastně musím čekat? Je to vůbec to, co chci dělat? Je to to, co mě to naplňuje? Ale podle té karty se mi zdá, že to bylo mojí vnitřní objednávkou, že jsem si to vlastně přál. Jo, že ta moje objednávka možná nebyla tak hluboká, možná jsem nečekal, že se toho budu muset tolik naučit. Možná to bylo nějaké povrchní přání, které mi přinášelo radost, radost pro život, tak zas tak povrchní to není. A teď prostě se mi ukazuje, co všechno je v tom jako za lekce, které se musím naučit. Nevím, možná jste si představovali, že budete pracovat v nějaké společnosti a najednou zjistíte, že není úplně jednoduché pochopit ty systémy pracovní, které tam jsou nastavené. A najednou zjistíte, že pro vás není tak lehké se zorientovat v tom mumraji, v těch mezilidských vztazích. Najednou přesně nevíte, co je všechno vaší povinností a možná jste zjistili, o můj bože, tadyhle ještě musím dělat tohle, no to jsem vůbec netušila, že ještě tohle musím dělat. A zkrátka se vám ten obraz bude rozšiřovat. Bude se vám rozšiřovat, ale není tam ten spěch? Tak pokud si ho tam dáte, tak je to vaše rozhodnutí, že se chcete stresovat. Jo? Něco jiného asi bude, když byste měli hodně odpovědnosti, ale to už je jiný případ, jo? Že vlastně bychom tady hovořili o tom, že už toho máte hodně, jako toho, co máte zmáknutý a teď už jste z toho unavení a chcete z toho vystoupit, to už je něco jiného. Tohle to je, že já jdu objevovat nový svět. A je to tady, jdu objevovat nový svět. Můj hlas mi naznačuje, že je něco trošku jinak. Tak jo, tak možná, že to platí i pro ty, kteří jsou v té pozici dlouho. Je to tak? Co? Asi jo. No vidíte, jak raději se zase skorigovali z hůry. No tak vidíte to. Takže jo. Takže to je i pro ty, co jsou zahlceni povinnostmi, ve smyslu, že už objevili celý ten svět, celé to spektrum činností a všeho. Už to všechno umí. A teď se ukazuje těm druhým, že na začátku jste nevěděli. A teď k vám chodí a říkají, tak tady si udělal ale chybu. No ale já jsem ti tenkrát říkal, že v tom nejsem kovaný a že to neumím. Jsi mi nevěřil. Tak vidíš. A necítím tam žádné důsledky. Jakože bylo řečeno, co řečeno bylo. Možná by tohle mohlo být ještě řešením pro ty, kteří chtějí do toho vstoupit, do toho nového, ale možná by si měli někde něco nechat počkrábnout, jakože věděli jsme, že nám říkal, že to neumí a přesto jsme ho vzali. I když to je asi zbytečný, protože ta věžba říká, oni vám to stejně neuvěří. Ale možná právě, protože vám to neuvěří, tak vám to klidně počkrábnou, že? Za měsíc ani jabloň nerodí. Asi tady je trošičku tlak i na finance. Že asi nedostanu zálohu. Asi budu potřebovat chvilku pracovat, než mě přijdou nějaké finance. No jo. Tak je tam ještě nějaká informace. Musím rozhlídnout. Asi ne. Asi je to všechno pro tentokrát. No jo, tak to byl zlatý kartopád. Tak uvidíme, co nám karty prozradí příště. Třeba zítra. Mějte se krásně. Pa, pa, pa.